Lezlo dítě do hradu přes prkenou ohradu. Když ohradu přelezlo, spadl mu most na hlavu. Jaká pak škoda, bez toho byl padací. Z komína stoupá kouř. Z komína stoupá kouř. Je to tím, že je lehčí. Dvě želízka v ohni. Dvě želízka v ohni, jdi a jedno šlohni. Jde poručík s kasárem. Jde poručík s kasárem, hlavu plnou prasáren. Tady právě není ještě konec. Jde poručík s prasáren, hlavu plnou kasáren. Dneska budu dělat probisku. Dneska budu dělat takhle, je to ještě lepší, já jsem ten první verš opravil, aby to bylo zvukovanější. Dneska jsem byl získán pro bisku, tam je pořád to sk, jako pokud jste tady třeba ze zahraničí, tak biska se říká lidově naší tajné službě, BIS, jo. Tak ještě jednou. Dneska jsem byl získán pro bisku, už jsem od nich dostal pro bisku. Tričko s logem, pak i stytké bisky, to je bonus pro agenta bisky. Na výletě s třemi Evženy prali jsme se spolu o ženy. Evžen první, Evžen druhý, Evžen třetí, jako blázen nám drázem s nožem letí. Ten moment prvního Evžena k zemi kládí rána týžena. Problém pro mě není ani Evžen druhý, i když mívá, jak se říká, život dují. Nadešel okamžik blažený, v ruce držím řemen kožený a už ženu pár Evženů spěšně bokem. Třetí Evžen den je střežen bdělým okem. Pak už jen po třetím Evženu nedbale se dlaní o ženu. O ženy se mu sdělíme s třetím Evženem. Jestli někde nějaké se ženem.